Je tam nic, ne, superkyselé. Chcete bombony? Chcete bombon? A nechcete bombon? Kluci, chcete bombon? Ne, nikdy. Kvalitní ostré nože? Ne, to je škoda. Tak ne. Máme anketu na ostré nože, jestli máte? Ne. Dobrý den. Nechcete nějaký bombónek? To mě nějak neslyším. Jestli nechcete sladějučký bombón. Co je? Tady máme kameru. Já sladký nevím. Ale děkuju. To je moje dítě. To je škoda, nemáte za. Díky. Na shledanou. Chcete oskoušet, my testujeme nové bombony superkyselé a jestli chcete oskoušet. Jestli to je superkyselé, tak asi ne. Mně přijdou teda sladší, jo, ale jestli chcete, tak prosím. A co to máte uvnitř? No ne, překvapení. Co v tom je, jako? Jo, takhle, jako příchutě, limetka, můžete si vybrat. Jaký je to množství? Jsou lepší, údajně jsou přírodnější. A vás to zajímá osobně nějak, nebo jako... Nás to zajímá, my děláme anketu mezi lidma. Jo. No jak chcete, nemusíte. No, já bych asi ochutnal ten černý rybík. Vete si, je to tenhle ten. Děkuju. Není zač. Mějte se hezky, hezký den, naschledanou. Tady Sova. Bony. A nechcete bony? Co vás nechcete?